čím jsem chtěl být jako dítě, to si pamatuju docela přesně. Já jsem chtěl být strojvedoucí, machine fearou. Pokud vezmu období puberty, tak určitě rockovým hudebníkem. Hrál jsem v kapele a byl to můj sen. Když jsem byl úplně malý, tak jsem samozřejmě chtěl být popelář. Objevte svoji budoucnost na Týdnu vědy a techniky.